Dobrý den. Protože natáčíme živě, nebudeme ukazovat své tváře. Nebudeme mluvit prostě. A pokud vám se toho moc to nelíbí, odpojte se, vypadněte a nekoukejte na nás. Už nic. Takže, my vás vítáme v dalšího videa, co tady budeme dělat, kamaráde? Já nevím, co budeš ti? Dobře. My bychom za prvé neděli to. Pozdě. To nepůjde. Asi ne, no. Jelikož natačíme lejma, což už jsem říkal, nebudeme ohlávat své totožnosti. Vy víte, jak vypadáme, ale my, prosím to. My kvůli tomu nebudeme, jej, prosím trošku. No. My kvůli tomu, že budeme natačet lejma, nechceme ukazovat své obličeje, nebudeme mluvit prostě. To je všechno, drejma, nevím. Já chci mít. Dobře, ne? Dobře. Dobře. Za prvé. Mějí totožnost neznám. Za prvé. Prosím, prosím dávajte lajky, koukejte se na mé videa. Subscribe. Takže subscribe. A budu natáčet ty videa, hry, Sims 3, teda Sims 4. Nemu. Battlefield 4. A hlavně sledujte naše kanály. Ada, Parkour, Rašpička, Adam Rašpička. Adam Rašpička, sledujte. A tu já si kajdu, co jsem já, mě sledujte taky. Dáme do popisku. Jeho kanál ne. What? Proč ne? Protože natáčíme na tvůj. Já myslel, že na tvůj. Ne, natáčíme na tvůj čel. Proč mi tak neřek, kamaráde? No, to je jedno. Co bys chtěl v dnešním videu hlavně dělat? No tak, v dnešním videu bychom chtěl, nebo live, bychom chtěl, abychom dělali nějaký vlog, pak bychom natočili co nějakou... Co děláme? Pak bychom chtěl... Řekli jsme, že nebudeme mluvit prostě. Jedno zprostý slovo, jedna facka. Ah. OK? Prostý slovo! A jak vidím, nikdy nás zatím nesleduje. Diváků 0 odkazů. To je jedno. Nic rádí. Chtěl bych sem říct, pokud chcete, aby jsme byli furt zahalení v každém videu, napište. A já to i dělám. Akorát, že prostě, když chcete, aby jsme točili, takže budeme točit jenom, když budu já u Maxe. Jinak budeme... Nebo když tu bude nějaký můj kamarád, protože já sám nebudu natáčet. Věda, že by to byly hry, kdy budu sám natáčet i s kamarádama. GTA. San Andreas. Zapomněl, teď si měl říct 0,30. Tak řekni to znovu. GTA. Řekni to. GTA. No skončí. Ty řekni San Andreas a 0,30. GTA. Ty řekneš GTA San Andreas, já řeknu Mulťák 0,30. No? GTA San Andreas. Mulťák 0,30. R4. A to jsem řeknu. Ty vám mě tu píchá do očí. To mě do nosu, já nemůžu dejkat. Pořád se zahal, ale ne, nevidíte můj pusu. Mluví boku. Je škoda, že nejfejk umřel. Neumřel. Škoda, že nejfejky skončí. To bylo jsem chtěl říct. A doufám, že zase začnu natáčet. A nejfejku. Tam toho kluka, který i o tobě tohle to říkal. Ignoruju. Je malej a je blbej. Je blbej. Počkej, prostě slovo, dvě. Já jsem pořádný blbče. Já jsem chtěl, ale... Au! Au!
ten kluk je kr. Ne, je prostě b, protože prostě, když jsem byl malý, tak jsem taky si říkal, je nejpek, zase je zahalený. Ale potom jsem ho začal sledovat. Prostě jsi mě zaujal. Takže ten kluk, jak on bude větší, tak lidi začne obdivovat. Možno. Odhalíme tvůj to možná. Ne! Je, tada, vidíte. No! Na co bych to udělal? A co chceš jíst? Jo. Salátu. Ne, tak jo, zkusíme nějakou věc. Když už jsme na tom live. Ale počkej, pošleme tvým kámošům ten live. No jo. Takhle lidi. On místo, aby vzal myš, vezme brýle. Prej. Počkej. Je, já jim to pošlu. No tak, řekni, co mám. Počkej, odkazy. Odkazy. Tady je ta YouTube stránka. No. A ty to skopíruj. A teď to pošle nějakým přátelům. Kromě mě. Počkej. Kopíruj to celý. Úplně celý. Ještě mu ukázal. Dobré. Hej, to nejde. Nemůžu. To já udělám. Tak. Počkej. Kopírovat. Tak, bude slad. Další. I tě mi nedostupný. Ne. Bude klikat si tu důl a enter. Počkej. Já si měl poslat předem, ještě před natáčením. Jedna. Už mi to půl. Hej, teď můžeš. Počkej. Aha. Já nečuji, jak se máš skvěle. Jáš taky Ivana Kostelku? Já. Joker. Ježíš! Teď tady půjdu, ale jde.
High five. Ne, ti už to nejsi. Ty už nejsi. To je jedno. Počítám. Parám se, skočila. Co budu robit? To je jedno, až tam budu. Ty máš Flygana. Ne. Ne, počkej, tam se co odepsal. Jo, to ne. Ty se nedáváš všechno. A jim to jmenuji, no. Ty u Flygana. Maxi, ale pak už se máš tím nebude. Prosím, počkej. Ne, nebo. No, tam jich ještě rozsírky. Tak počkej. Kašu. Nekadím. Mezi tím můžeš vymyslet, co budeme dál říkat a tak. To končí. Mám dobré je všechny masce. Už jen pár. Kámo, kolik máš přátel? Hodně. Jinak tady z toho livestreamu bude i záznam. Wow. Nejsem hodně, ne? Ne. Enter. Jo. Wow, já bych se pošli. Já to ještě pošlu k teď jenom. Počkej. Tak a teď se koukneme. Poslední. Nic vidím. Okay. Oh. Holy shit. Svou jsem někdy taky něco natočím třeba dětkom. Takže, co si mezi tím vymyslel, že budeme dělat? No, natáčet nějaký hry. Co máš? Dobře, tak. Pohodlčku. Ten krafťák, kámo! Tak to? No, krafťák. Ne. Firefly! Firefly. Jo.
Já jsem žena. Prosím vás, se mnou mluvte slušně. Na, no. Počkej, vy jste takový mno a já na. Dobrý. Nikdo nejde, prostě se mnou. Ne, tam to není strašně. Na. Ano. Na. Ano. Počkej. Počkej. Počkej zpráv. Jde pryč. Já mám strapňuji se na lajvu. Tak. Tak mi to není ani. Ale to nejde. Tak to. Vypni ten fajfo. Nic jiného. Dáme nějakou onlineovku, pravda. Co to? Kdo to tam dal? Kámo! Pojď, dáme tu nějakou. Ne, ne, dáme. Co? Tak to ukončíme tady. No, jo. Kámo, točíme chvilku. Prosím, asi nějaký dlouhý live. Na diváci, yeah! Už nás sledujou! To určitě bude fanous. Fanous. Věřej kámoš. Nebude být tady ten projekt. Takže jestli nás sledujete lidi, tak napište svoje jméno, kdo je třeba fanous, napiš do toho chatu fanous, jakože ty nás sleduješ. Moc tě prosím. A nebo ten druhý taky, to si taky zjistit. My channel. Jaj. Dáme ho mnohem. Počkej. Můžu si to sundat. Třeba. Dívejte toto video, prosím, a buďte tak hodný a... Vypadám dobře. Jo. Mě bolí oči. A něco. Kámo, kde tady máš internet? Ne, internet nejdem. Ty co dáme za hru? Minecraft. Ne, nedáme Minecraft. Vodka. Ne, vodku, ne, vodku, ne, vodku, ne. Je to Pixel. Jo, MC Pixel. Já taky ho byl, už vidím. Tady MC Pixel zdívat. Teď už vidíte MC Pixel. Takže první kolo hraju já, ne? No, hrano, oba budeme se radit. OK. Já radím, já už jsem tady s tu hru dohrál. U jakýho jsi skončil? Já nevím, ale furt mi nejde trojka. No, vidíte, nakopu mi do koulu. Dáme. Tak. Dáme to od dědičky. Jo, dáme od dědičky. Já už si to taky jsou dobrý. Já mu víš, že už tě nevidí. No právě, proto říkám, já už si to sundám mít. Mám spucenou hubu. Je, kámo, tak tady to si nepamatuju. No, pojď, ne, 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 astronauta na tu bombu. Tady, počkej, tady mě nech přemýšle. Nech mě přemýšle. A víš, že nemáme na to čas. 20 sekund. Je,
Tady to a na tady to. Co? Vem to a na to. Pomyslím. Bombác. Bombác. Pardon. Já fakt nevím, nevím, nevím. Ne. Jsi... Hej, já jsem kliknul na zem. Až se to uhasíme. Aby to nebouchlo. No tak jsme uhasili. Ne, počkej, to byl fén, aha. A jo! Počkej, my jsme dostali. Lupiče. Já mi někdo napsal na Skype. Policajta. Zaškodí tu bombu. Jo. Ty jsou takhle chtí. Cože? Jaj, ne! Co? No to mělo bouchnout. Nemělo. Ukázal jsi. Nemělo. A strom to bombu. Takhle. Jsem dobrý. Ne bombu. Počkej, někdo napsal na bombu nakopneme. Ne, počkej. Dej escape, počkej. Escape. Podívej se na Skype. Ok, konečně nějaká hra. Zidan. Čtí komenty. Dej hangover. Ne, to druhý. A teď nepíše ty komenty. Jedno. Ne, chci normálně. Klikni na to ASky. No? Doufám, že se vám líbí, je točíme. Robine, zachraň nás. Prostě to zapálíme. Když je to dobře, měl umřít. Ne, já nesnáším Robinu. To nebyl Robin. Tak to prostě, tak to uděláme. Prostě to remkneme. Nebo zavřeme policajtu. MC Pixel. A nedali jsme to. Dali. Nedali. Hele, poraď ty nám odpůjde. Na bombu. Na bombu. Jo, nakopneme. Ha? On si vzletí. Ha? Jak to bych to neříkal. Země zachráněná. Aha. No měsíc, nebo co to je? Hlavno. A když jsme to nezvládli? Zvládli? Nám to nedalo, jakože jo. Co s tím máš? A Robinovi, tady jsi to Robinovi. Robine, dej si polívku. Yes! Glo. Jo! Klesáme! On ho vyhodil. Ježiš. Ten nána. A stejně klesáme. Jaj, dobře. To je ten kbelík. Já už si pixel, já jsme to... Nedali! Ty co s tím ne? More. Tak to remknem. Vezmeme prachy. Jo! Úplně na stejnou a můj pes tady spí. Když tady to vezmu. Ne, bombu na vlajku! Já jsem si to myslel. Ne, ztratíme zlato, ne. Dejte mi. Pardon, dej mi facku. Au! Pořádnýho majzla. Na majzla, dej si... Na tady to. Ne, bombu na to. Bo co to je? Jako bombu. Tam to nebo co? Belík, to už jsme zkoušeli. No to byl sliz, a to jsme dávali nahoru, tak ty to dá dolů. To jsem klikl na kena dolů. Teď se dělat tu bombu a v lajku. Bomba, lajka. Jo. A i když to bouchlo. A tady na to dům. Pak. Ještě jedno. Víc dolů. Jo, ven. Poraďte nám.
No a něco aspoň děláme. Táhni. My chceme nahoru. Počkej, přečteme komentáře. Stejnak to letí dolů, jak to? Přečteme komentáře. My já hlavně s tím. Pojď, přečteme komentáře, jestli něco. Přečti. Dej. A teď nic nepíšete. No půjč, počkej. Pašli na to. Ne, počkej, půjč, je to tam zpátky. Tady něco. A? Kašlám na to. OK. Co mi když tak ještě zahrlo? Kdyby je to nebavilo. Hele, napište nám na Skype. Nebo tady Maxovi. No a proč se to takhle dělám, ale už to zlítne. Ne! Já vím, ten kbelík na to kovový. Kbelík na to. To se zkoušel. Neskoušel. To si zkoušel na tohle. Co s tím do... A ten kabel. Znova na to. Hej, a co kdybychom neměli dělat nic? Takže bouchni. Půjč, já něco zkusím, můžu? Ne, počkej. Řekni mi to. Já už nevím. Robine, tak nám poraď. Poraď nám, že máš koule s ocelou. Oheň, já vím, pojasni oheň, klikni na to. Koukej. Koukej. Yes! Jo! Jo! Čumno to. Prej, jo! Prej. Jo! Bacha, teď já. Dvojku, dvojku. Teď já, uhni. Počkej. A teď chci je, ty už si dělal. Vole, děláme to zdu. Sprostý. Sprostý. Počkejte, někdo volá. Já mezi tím budu hrát. Save today. Prosím. Save today, day, day. Ahoj, taky my už ležíme. Ano, tak zatím dobrou. Ano. Má. Jo, mám, už ležím, už jsem přikrytý. Tak jo, zatím čau. Jo, ahoj. Jo, zatím čau. Kecal jsem. Takže se nepovedlo, hraju já, už ní. Čau je. Pucer. Už mě k tomu. Nepuštím. A jak to? Takový říkej. Já chci. Ej, to nejde. Jdem na to. To nevezmu, to nakopnu. Tady to, tam ti to jenom počítač, ten počítač. MC Pixel. Bousuvi. MC Pixel, MC Pixel. Prdela. Au, ta maska. Mask. Tak to se to robí. Nakopnu někoho do prdele. Ha! Ha. Oj. Ti schválně dal málo teď. Něco. Díky to napínám. Ty jsi řekl dík. Ty jsi řekl. Ty taky. Já jsem to neřekl. Podíváš se pak na live. A když tak mi dáš po live facku. Po live. Po live jsem řekl. Ne, ty jsi řekl polívku. Nefunguje. Tohle se nejde, tohle se nejde, tohle se nejde, tohle se nejde, to. A proč to nejde? Protože to nejde. A proč jsem to udělal? Hej, a když já jsem do toho kopal, tak to bouchlo vždycky. To podívám na live, jestli nelžeš. Ale ne teď. Říkám pak. Ty vole. Jo, ještě předtím. Ne, to jsem vůbec nenatáčel, to bylo předtím ještě. No, když jo?
Dobrý, jsem hrál sám prostě a to nešlo. No a vyhlaš poplach, no vyď. Tak kdyby jsi měl. To se taky zkoušel. Bum. Dobře, ty odpálil si budovu. Vidíš, jaký se zabiják. Vyzkoušel si budu svít svačin. Kde? Můžu. A jo. Jo, na záchod. Zkoušel si tohle? Ne. Tak to mám na slun. Jsem na záchod. Proč ne? Jo. Rovně a rovně. Jo, to je taky. Wow. Pesane. No, víš, půl krásně, já měl tu pedelku. Adame, zhánu jsem to. Co? Víš, jak tam byl takhle se počítač a to ta šňůra. No. Tak jsem tu klíč šňůru takhle zbytrh. No. Jsem dobrý. Počkej, kde se v té chodí? Počkej, dívej se. Dva, furt. Kvidí, řekl jsem, sdílejte to, ne? Ne, asi. Se lásí. Už to fičí a víte, kde to je. Máte, kámoši na Skypeu, tak jdete. Ha, Piráti. Piráti zlí z jedno oký. Vezmeme chlast. A jdeme pít. A jdeme na chlast. Co to? Prý. Pivíčko veme. Dobře ty. Já vím, sehlas. Dobře ty, sehlas. Jura, já tam. Ej, to musíme dát. Počkej. Zvážíme možnosti. Co bychom mohli udělat? Pivíčko? Ono vylejt. No, no, to by šlo. Nebo vy... ne vylejt, ale vypít. Takhle se to dělá. No, vychlastit to všechno. Já mu neměl, že jsme něco s tím. Jo, a ty budeme močit, ne? Nebo bouchnem. Počkej, pivo. Pivo Pirátovi. Ne, asi, on se ožere. Kam nikdo nám se neskáje? Ožer se. Starochu. Žer. Pí. Ha! Počkej, nikdo nám se neskáje. Jej. Dvě, jo. Dejte Minecraft nebo jinou hru. Jo, za chvíli, kámo, teď jsme začali hrát. Ne, jo. ještě někdo. To ne, on... Ještě někdo. No jo. Kontrolujeme všechno, ti říkám. Ne, tak nahlo. Víc nahoru. Někde úplně. Vem to nahoru. Patrik Masáno. Čumím na vás všichni, co koukají, chtějí Minecraft. Já! Hej, počkej, tak to znamená, že... Dej to ještě. Ne. Že už na nás koukají víc lidí. Tři. Jo, tři! Jo! Děkujeme, že sdílíte. Znamená to pro nás hodně. Jo, jo, jo. A protože sdílíte, jdeme hrát Minecraft. Minecraft. A hlavně nějaký lajky. Jo, lajky, odběry. Ne? Normál, kámo. Tak to nám mám tady. Okay. Já to tam. To je od mě kámoš. Od Patrika.
Dík, Patriku. Díky za nejlepší Minecraft, neznám. Počkej, že jsme se odhodili. A co? Protože teď natáčíme s tebe. To nevadí. Teď jsme se odhalili, každý nás zná. Minecraft. Můžu hrát za svůj nick. Dáme můj. Nepíšeš. Maximum 25. Máš můj. Peťan. Battlefield 4. Ne, na trfio. Jakou? 1.75. A jdeme na game team, takže kdyby si někdo chtěl s námi zahrát, tak jsme na game teamu. Nebo zavolíte na Skypeu. Hej. Ne, nebudeme točit s divákama. Dej plochu a tam klikni. Co teď? Ještě jednou. Nevím. Já už nevím, víte? Dej něco otevřít třeba. Co ti povedlo? Slavina. Přesně moje. Přesně moje, nejte se ty prachy. Ne, počkej, podívej se, jestli je tam ten mine. Tady. Jo, ne, znova musíme. Klikni. No, znova. Ne. Bacha. Zdělení. Ne, musíme na nějaký server. Tak. Jo. O, počkej, co nám napsali? Nejde dolů, natáčení. Patrik. Pozvi mě do hovoru. Pozvem. Jo, zavolej mu. Počkej, víc na hlas. Čo, Patriku? Hej, Patrik! Čau! Hej! Patrik! Kamo! Come on! Mluv! Pustíš tu hudbu. Music song. Kamo! Mluv! Hovor! Hej, típnem to. Hej! Čau! Počkej, jdeme to na reprát. Nedáme. Dáme, tohle to není slyšet. Jde to. Kámo, když jste trochu noho, co? Co chceš? Nahlas. Co? Trochu volum. Díkáme tě, Antečka, co je. Tady, šest, takhle. Ne, jsem. Ne, to je teďka, a to. Dolů. Ne. Jo, slyšíme tě, ale fakt potichu, trochu volum. Jo? Nebo robí kráků. No. Ještě jednou. Přesané. Ale kámo, něco si s tím mikrákem udělá a pak zavolá, jo? Děkuji. Jo, ale kvůli tomu... Připoj se na... Jo, ne, uvidí tvé heslo. Až tam budeš. Jaký chceš heslo? Nebo chceš? Bych to zvednul. Zvedneme, prosím. Co? To na ty druhý. Heslo? Na ty druhý. Jo. Je to obří. Tady ne, tam je pes. Tady je. Tady je. Je to spadlo. Vojtáky. Dobré. Tak, a mají. Vidějme.
Sú teda šikulky. A Minecraft nejde. Minecraft nejde. Zkus dát Ečko. Teďko. To Ečko. No dolů. Tam ho, Minecraft. Minecraft. To nejde vidět. Ten, ten si pixel šel. Zkusíme jinou hru. Nebo co, kdyby jsme už to ukončili? Ne, kámo, plus. Počkej, kolik je to diváků? Dva. Hele, lidi, jestli nebude do 10 minut 5 diváků, ukončíme to. Ne, prosím. Ale ne, počkej, ty chtěl jsi s námi zahrát ten tvůj kámoš, ne? Tak až mu půjde mikrák, zavolá. A natočíme další live stream. No, ne, live stream. Takže, pro dnešek by to byl konec, takže... Čau.